Takže a už všichni, zdraví vás opět Sprongs a já jsem tu pro vás s dalším dílem pondělního FPS nášupu a tentokrát je to už s pořadovým číslem 16. Včera jsem se po týdnu vrátil z lyžáku, takže jsem začal rychle plánovat, jak bude následující týden vypadat. A jelikož do pátku tak nějak musíme stihnout vydat další díl Selectu, což je samozřejmě hrozně moc práce a doufám, že to teda vůbec stihneme udělat. Takže z toho důvodu začnu točit Star Wars The Old Republic a Splinter Cell až od příštího týdne. Doufám, že alespoň jeden díl Banished a Black and White tenhle ten týden vydám, takže snad budete mít na co koukat. A do Selectu pro vás také sestříhám nějaký krátký videjko z hor, protože jsem sebou měl GoPro kamerku, takže jsem i něco málo natočil. Není to nic světoborního, ani žádný smysluplný vlog, jako byste mohli čekat třeba, já nevím, od Duga nebo od Vedryho nebo něco takového, ale třeba to někdo z vás cení. Počasí nám teda už sice moc nepřálo, ale sníh se na sjezdovce ještě tak jakž tak držel a my jsme si zajezdili celkem slušně. Já jsem asi po 7 letech zůstal na prkně a mám nahraných i pár docela slušných pádů, takže se třeba i zasmějete. Vesik to na prkně dává docela dost slušně, ale bohužel je to zároveň bez test kameraman kolo a jeho záběry jsou takřka vůbec nepoužitelný. A možná by se to dalo nějak sestříhat, ale stejně to bude asi vypadat divně, protože já myslím, že vy to sami asi uvidíte v Selectu. A to by bylo asi tak nějak všechno, co jsem chtěl v tomhle díle říct, co se týkalo týdne, co jsem tady teď nebyl a zároveň týdne, který teď bude docela dost hektický. A ještě nakonec další díl Selectu, jakoby ten, až ten následující. A na to jsem taky zvědavej, protože ten budu muset udělat úplně celý sám, protože Vesik jede do Německa. Takže práce teď bude opravdu hrozně moc, do toho ještě škola, kde je spoustu známek, protože 2 týdny jsme tam teď nebyli, takže učitelé budou určitě nasraný a já už se tam vůbec netěším, takže to by bylo asi všechno, já se s vámi loučím a čau.